L'ha preso, ciao. User left your channel. Ty vole. Co byl zavolané, víš? Nevím. Co to jsem ještě dneska nenaleze, ty vole? Co na tebe říkal, vole? To já nevím, už nějaký záznam prezidenta, ne? Entered your channel. Valím zdar. Jo, měj se, čus. User disconnected from your channel. Dobré. To dá, počkej.